jmenuji se Vít Mužík a jsem garantem badatelského záměru po stopách předků. V rámci našeho záměru se vydáme po stopách významné regionální osobnosti. Badatelé si již v průběhu přípravy expedice o osobnost zvolili, a to konkrétně Petra Fingala. V rámci našeho záměru se tedy zaměříme jak na osobu samotnou, tak i na jeho rodinnou historii a pokusíme se vytvořit rodokmen Petra Fingala. Určitě bychom se rádi dopracovali s tím rodokmenem do nějakého 18. století, ovšem musíme vzít v potaz, že někdy tato možnost není zcela možná, je to dokonce někdy velmi nereálné. Nicméně se o to pokusíme. Co se týče expertů naší sekce, tam máme dva. Prvním je pan Martin Celetka, ředitel Radnického muzea, který nám také umožnil vytvořit si v tomto muzeu zázemí. A dále pak pan Lukáš Kovář, který je archivářem a který nás určitě doprovodí do archivu a věřím, že nám jeho rady budou plně k dispozici. Jaký je dnešní úkol tady na hřbitově? Dnešní úkol, my pátráme po rodu Petra Fingala a úkolem má být najít vlastně náhrobky té rodiny, těch jeho prapředků. Zatím se nám podařilo najít vlastně samotnou hrobku, kde je pohřbený Petr Fingal, jeho matka Marie a otec František. A dále se nám tam podařilo objevit dvě pro nás dosud neznámá jména, inženýra Jiřího Fingla, dále pak ještě paní nějakou Léblovou. A takže v následujících dnech hodláme tyto jména ověřit, takže to je naším dalším úkolem. A čím byla ta postava významná? To byl vlastně významný dramatik, spisovatel a redaktor a vlastně pochází odsud z Radnic, takže to bylo asi příčinou, proč jsme si vybrali zrovna Petra Fingala. Ze hřbitova jsme se poté vydali ke kostelu svatého Václava na náměstí, kde probíhala celá řada v minulosti těch církevních obřadů, jako od křtu, po ty svatby, oddání a tak dál. Takže z hlediska i té genealogie je to pro nás velice významné místo. A od kostela jsme se poté vydali ke rodnému domu Petra Fingala. Co nás čeká? Tak poté, co se vrátíme do muzea, do toho našeho zázemí, tak se pokusíme tedy rozstřídit knihovnu Petra Fingala, přímo ten jeho odkaz. Bylo nám sděleno, že je to dosti obsáhlá knihovna, takže uvidíme, jak nám to půjde a jak nám to dlouho bude trvat. Pan Celetka nám umožnil přístup do knihovny Petra Fingala. Je to Fingalova pozůstalost a čítá velmi mnoho krabic s knížkama. Jsou tam jak jeho knihy, tak i knihy, které si zakoupil. A tak jsme se aspoň na zlomek podívali. Známe teď jeho rukopis, protože tam má všude podpisy. Archivu nám bylo předloženy námi objednané archivály, například sčítání obyvatele z roku 1921 a také třídní záznamy z Radnické měšťanské chlapecké školy. Vlastně díky těmto archiválím se nám podařilo zjistit, že Petr Fingal nikdy nenavštěvoval měšťanskou chlapeckou školu v Radnicích, ale navštěvoval gymnázium v Českých Budějovicích a později v Praze. My jsme navštívili také pracoviště katastrální v Rokycanech, kde nám byly předloženy staré mapy, které nejsou běžně dostání na internetu, že nejsou zdigitalizované, takže jsme mohli vlastně sledovat ten vývoj města Radnice v průběhu jednoho století. Náš nejstarší záznam pochází z roku 1738. Počítali jsme s tím, že se vlastně dostaneme na přelom toho století, že se dostaneme až do 17. století, ale bohužel v cestě nám stály samotné matriční záznamy. Zjistili jsme, že vlastně kniha, kterou bychom potřebovali, byla to kniha, která měla vypovídat o letech 1700 až 1721, tak nějakou záhadou úplně chyběla. Nejdříve jsme si mysleli, že vlastně třeba není zdigitalizovaná, ale poté se náš grant obrátil na oblastní archiv Plzní a tam bylo řečeno, že pravděpodobně ta kniha vůbec neexistuje. Sekce genealogie patrala velice intenzivně, někdy i do nočních hodin. Ale nakonec jsme to všechno zvládli.